vážení diváci. V dnešním speciálním díle naší reality show se dozvíme, co se dělo ve vile Vyplašených pod rouškou noci. Pojďme se na to tedy podívat. Vyplašení povstanou. Takže já bych to takhle v jednoduchosti a rychle všechno zrekapitoval, než půjdeme k zimnímu spánku. Nekňuč! Podívejte se, situace je asi taková, že jsme teď nějaké jakoby roli mezi druhým a čtvrtým místem, jo? No. Docela tam nám šlape na paty jakoby to pražské hovano a ten šihlavý kokot. Ale nebojte se, myslím si, že my máme podchycenou jasnou taktiku. Dýchej dokud můžeš, bojuj dokud můžeš a jdím těsně a rychle po patách. Jako na vojně, defenzivní útok a pak ze zálohy. Takže každý si tady rozdělíme jasnou strategii. Maruno, ty hraješ to, co teď, svážíš všechny muže okolo. Mně se to moc nedaří. Vidíme, cítíme, víme to, ale já jsem otevřel okna. Teď jsem to na všechno vyvětral a ráno bude zase čerstvý vzduch. Ale mě jenom... se to nedaří. Heč! Když mluví táta, ty mlčíš, kotičko. Dobře. Já? No děkuju. Jedno, co ty? Tebe využijeme na jasné čáde. Ty jsi hodně přes ty sociální média, jeli si hodně jakoby ty hry onlineovky a tady tyhle věci, takže ty je všechny jakoby vyzveš na souboj v online hrách. Ty jakoby všechny vyzveš na souboj v online hrách. Tata, co? Ty jsi trapný. Výborně, já jsem trapný a ty vyzveš na online hry. Takže podívejte se, je to zhruba tak, že já v tuto chvíli ulehám a my zítra máme jasný plán, ano? Počkej. Tak. A ty nemáš na sobě pyžamo. Co, já už spím rovnou připravený, ať jsem ráno nejdřív vzhůru, abych jim dal všem do snídaně kyjany. Jo, víš co, a já jsem úplně nejvíc připravená na to. Tak se otoč do rohu, když se nechceš dívat, jak se maminka s taťkou mají rádi. Chtěl jsi želvičku? Koupím ti želvičku, no otoč si a my si teď s maminkou pohrajeme. No pojď na mě. Jak? No jako ochoč mě. Jako tak? No, jak na vojně, dívej se, představ si, že jsme ve sprchách a spadlo mi mídlo. Spadlo ti mídlo? Jo. Tak takhle. Tak co mám dělat? Spadlo ti mídlo? Počkej, já nechci být, ale... Ale ty říkáš... Ale tak jsi normální, víš co, obě spát, já s tebou nechci nic mít, ty vole, to je neuvěřitelné. Člověk si chce jenom za život trošičku užít, ty vole, a místo toho, aby si normálně koupil ženu, nebo si nějak vzal, tak si vezme toto. Otoč se orangutane, nechci tě ani vidět. A toto si sundej, nebudeš nosit spát přece s parukou, ne? No. To máš pravdu. No, tak. Dobrou noc, rodino. Dobrou noc. Všechny vybombíme. Já jim ukážu, kdo byl maniňák. A mě to hovado pražské. A mě takhle žijí v žaludku, ty vole. Juboslavě, ty jsi nebyl maniňák. Co? Když ty jsi dělal zákupy. Já jsem říkal maniňák? No. Já jsem myslel tuňák. Já jim dám, ty vole. Oni ještě uvidí, kde je Jugoslav, ty vole. Juboslavě, ale ty nejsi ani tuňák. Já nejsem tuňák? Ty jsi člověk. Já jsem myslel ten tankista. Jo. Já jim dám, ty vole. Chvilku se na mě tak ještě můžou dívat. Ještě chvilku na mě můžou dát ty pohledy, ty vole. Oni nebudou mi tak argumentovat. A můžu se na tebe já dívat? Co? Můžu se na tebe já dívat? Viděla jsi Scary Movie 4? Jo. Tak ne. Jenom ty budeš spát v křesle? Jo. Dobře. No, takhle. Ajaj. Co je? Ajajaj. Co je? Co je? Nepanikáš? Ajajaj. Co je? Hemeroid mi paskl. Nevadí, buďte tady, já si půjdu přebalit prdá. Ty to máš mokré tady. No mokrá by to, no, čvak tady. Čvak tady. Tak si to uklid po sobě a tu neuvidí ten Pražák, ať si nemyslíš, že jsme nějací osadníci. Neboj se, já se nebudu značkovat tady u zemí, já to všechno uklidím. Dobře. Mám takovou čvaktovou okurku. Jo. To je hulidán. To máš ty výřivky. Vyplašení povstanou. Kupiku. Dal jsem si panáta na posilněnou. Tak pojď, těším se. Dva, tři, čtyři, no prostě jsem se posilnil. Dva, tři, to prdele, už zase, proč to nemáš utáhle? Ach jo, já to tam, počkej, já to jenom rychle to tam utáhnu. Ty dvanáctku si měla vzít. Počkej, ještě ten kouk je potřeba trošku. To se je zarezlé. Říkám, nekoupej se. To prdele. Ty malé šroubky se strašně blbě utahují. Já už to... bude to pojišťovna, taky platí hovno. No jo. Jsem udavený, vole.
Hej. Je to tak bolavý vždycky. A dísku stavej. Co? Jo. No. Tak co je? Je to prostě šroubování vždycky úplně unavý. Ach jo. Zase nic. Spíš? Pivo. Vyplašení povstanou. Neboj se, Tiborko, piče. No taky čas. Co vy nespíte? Tak jak mám spát, když on furt řve, že chce kojit, piče, už jsem asi mama v sukni, vole, mě už se nadořili kozy, že tam mám mlíko, vole, kde si furt? Tak co si, vole, neschopný, bude ten krojsat, ne, co jsem ti dala do šuplíku? Jaký krojsat, hej, jaký krojsat, komu nadáváš? Tam krojsat, ještě jsem odcházela a říkala jsem ti to, vole. Co jsi říkala mi to? Že tam máš krojsat pro Kyborga. Dobře, tak neřví. Kurva, mám ti to napsat, nebo teď zabral, teď zabral, tak neřví. Já chci tež na vzduch, že ne, tak chci tež mezi lidi, a teď si nepřijel piču lidi, dětská furt. A je to i tvoje děcko, nebo jenom moje jako? Jak to mám vidět, když ten panelák se nesešel na ty testy? Ty jsi debil. Do piče, já to nemůžu, mě to nikdo neřekne, já si můžu nechat udělat testy. Tak jenom jsme po tobě to děcko, vole, jasná. Tak jako, já si taky chodím mezi lidi už. Já jsem Milana neviděl třeba již 8 hodin už. No, očividně se mu nestýská vůbec, no teď byla prdel lekci s Mojmírem, ne? To jsi mi neřekl, že je taky vtipný, že on mi vybraví taky vtipný. Takže koho provokuješ s Mojmírem teď? Co? Já jsem viděl, jak si na něho díváš, teď ti líbí, že jebá kudrlinky, piče? Jak se na něho dívám, jako, jak se na něho dívám? Nebeč, Kyborko. Maminka už nás nechce, víš, ona už nás nepotřebuje. Přestaň to dělat furt, manipulovat toho děcko, vole. Víš, ona už nás Kyborku matka nechce, ona už chce jiné lidi, ona už nechce tebe. Tak si jako hraješ na co, vole? Co ti je, na že babu? Hej, já tady je, jsem s ním dva dny, tak mě už se dělají hormony, ty amfifetaminy ženské. To jsi mi dal jako schválně na zem tu peřinu? Ne, nedá, ale Kyborg jsi hodně kopal nožičkama, jsem učil plavat. Jak si taky mezi lidi, že neta, tak aspoň... Dobře, že Maria! Tak pojď aspoň prcet, nebo já nevím, já už tady... Uj! Tak já nevím, píču. Tož hubo boho zbudíš, prosím tě, ty jsi fakt fotr úplně na hovno, vole. Kyborg ti usnul, ty tady brečíš jak debil, dej mi ho, prosím tě, co s ním děláš? Ale já jsem mu tělo... Proč s ním třepeš, kurva, jak kdyby to bylo... Neříš, jak já jsem mu dal tělo do ledničky, mám tady jen hlavu. Já si to zkouším na zítra, ale Kyborg spí už 2 hodiny. Dej mi to, prosím tě. Já jsem se tam nacvičoval, až by věděl, jak budu zítra ho chovat, vole. Mohl bys, prosím tě, zhasnout, nebo jako co? Je to nejsou ty? Já to jebu, já budu spát tak, já víš, že se bojím tmy. A bude něco, nebo? Přestaň, jsem unavená. Tak můžu si aspoň srazit k postelí madračku a že bych si to foukl do té dírky tam mezi tom? Fuh, Lumír. Tak já už nemůžu, piče, fakt. Máme tady Kyborga, tak si zpamatuj. Mám si sundat gumáky, usneš hned? Fuj. Dobré. Můžem se líbat, nebo? Tak aspoň mi zpívej. Piče, to je všichni mě jebouš. Dobré, tak asi. Co děláš, vole, furt spíš, že mladě, já už to nezvládám tady. Si neží! Piče už, au. Dobré, dobré, lesko. Dobré, lesko. To si děláš prdel ze mě! Jsi škrabu vyražku, co děláš? Ty prase, vole, vypadni! Kamu? Já tady spím s Kyborgem, kurva, ty si tady leštíš bambus, zbal si ty svoje skurvené holinky a vypadni! Dobre, šit, nemusíš... Dělej! Tak já jdu do piči, tak já tady taky nemusí pít, já jdu za můj Mírem, vole. Miranko! Mírí! Už se mnou nepočítej! Vypadni! Já teď jdu a odcházím na vždy, vole. Já jdu! I na díl, prosím. Dobre. Že už se jako nevrátím nikdy. Dobré. Můžu si vzít aspoň kartaček? Dobré. Vyplašení povstanou. Co já ti mají, asi až let a jim v máji. A už ty nechci, ale musíš to říct, i když třeba svítíš až na měsíc. A sny mám, to jest. Já se chci čůrat, já se půjdu vyhůkat. No a si nemusí. Domí jsem tu koupelnu? Ty Beďo, poltergeist. Mám tady poltergeista, mám ve vile poltergeista. Hm? Je hele noha.
A kde je zbytek? Pojďte smědí. Mami. Co je? Tady je zbytek. Co je? Ahoj. Ahoj, Davísku. Ahoj. Já můžu u tebe bydlet? Jako teď, jo? No. Na pořád, nebo? Asi na pořád ve vile. Já jsem si na to ještě mentálně, psychicky nepřipravil. Já jsem se totiž pohádala s Ladisem. Ježišmarja. A já jsem si říkala, co? Že to mezi náma hned tak zajiskřilo na první pohled. No. Teda až na druhý pohled. Na druhý pohled. Ježišmarja, ahoj holky, teda, pane, mami, hušušu, ty Beďo, kapitán Huk, huklo mi, kapitán Huk. Miláčku, já jsem tak strašně ráda, že tady teďko můžeme být spolu o samotě. Víš, já jsem vlastně celou dobu, co se zbavil prostě jako s Lumírem, tak já jsem tak nějak uvnitř sebe cítila, že jsi úplně jako jiný, než jako normálně o tobě Lumír pořád povídal, že jo. Ale já mu to nechci dávat za zlé, on jako vlastně není špatný člověk. Jenom je to nula, prostě nic neumí, no, prostě nemá žádné cíle. Zatímco ty mě vždycky hrozně přitahovala, jak ty jsi byl zábavný, víš, ty tvoje vtipy, jak je vždycky říká, že já vlastně ve skutečnosti mám jako humor strašně ráda, když to mě ten si pořád na něco stěžuje. A už jenom ta naše minulost, jak jsme spolu vařili ty drogy a prostě bylo to hrozný, no. Já se teda necítím teď úplně dobře, ale myslím si, že mi od toho Lumíra hodně pomáhá, že on to s tím kyborgem jako zvládne. A jsem opravdu ochotná začít úplně na novo, že napadlo mě dokonce, že bychom mohli mít i miminko spolu, víš? Protože jako kyborg Lumír ti patří prostě k sobě, ale já jsem ve skutečnosti vždycky chtěla jsem dcerušku, chtěla jsem terminátorku, víš? Tak jako mě napadlo, že kdyby si jako chtěl, tak klidně můžeme mít spolu. No. Řekla jsem něco? Vždycky si se mnou tak povídá, že teď nic neříkáš. Ty se... Jo? Jo! Vypašení povstanou. Už mi lásko není ani 6. A už mi ani není 40. Ty jo. Kam se hrabe, Ladis? Kam se hrabe ten kamionák z pumpy ve Varšavě? Druhé číslo? Tak jo. Tobogán! První! Vyhrál! Vážení diváci, a to už je z Vily opravdu vše. Ale protože mnoho z vás zajímá pohled do zákulisí natáčení naší reality show, připravili jsme pro vás bonusový díl Making of. Budeme moc rádi, když nám pro jeho dokončení přispějete prostřednictvím tohoto portálu. A já se s vámi tímto opravdu loučím, ale nezoufejte, třeba se ještě někdy uvidíme u ohnivého kruhu osudu. Sweet.
stanou.